Program na restart kraje má řešit palčivé problémy. Nejmodernější dětské hřiště má sídliště Vítězná. Nové odstavné plochy mají přinést desítky míst v centru. Schválení akčního plánu vlády na restrukturalizaci tří znevýhodněných regionů, včetně našeho Karlovarského, sebou přinese miliardy korun. Klíč k rozdělení financí neexistuje. Jednotlivé prostředky se budou čerpat více programy na jednotlivých ministerstvech. Čili nedá se dopředu říct, kolik který region dostane. Záleží to samozřejmě na kvalitě těch žádostí, kvalitě těch jednotlivých projektů a investičních akcí. My samozřejmě v rámci úřadu zmocněnce vlády budeme s těmi jednotlivými regiony a s příslušnými žadateli z těch regionů spolupracovat, budeme jim samozřejmě pomáhat a budeme jim také každoročně vyhodnocovat úspěšnost toho čerpání a předkládat o tom zprávu vládě a podle toho se potom budou další každoroční akční plány aktualizovat. Návrhy na 65 konkrétních opatření se týkají podpory podnikání a investic, vylepšení infrastruktury či stabilizace lidských zdrojů v jednotlivých regionech. Problému je hodně. Odliv mladých lidí, lidé nám z kraje odcházejí, do kraje se nám nevrací a to především proto, že tady nenajdou kvalifikované pracovní místo a také řádné finanční ohodnocení. Chybí nám dopravní infrastruktura, jak ta silniční, nemáme pořád dostavěnou dálnici D6, mnoho let se to slibuje, byť v letošním roce by se měly být zahájeny tři úseky, obchvat Řevnič, obchvat Lubence a úsek Hřevničov Nové Strašecí, je to celkem 16 kilometrů, ale pořád chybí 79 kilometrů. Trápí nás silnice 1/13 z Karlových Varů do Chomutova, která je velmi zatížená a je tam velmi obtížný průjezd obcemi, jako je Stráž nad Ohří, Boč. Ale trápí nás i letištní doprava, naše mezinárodní letiště, které má obrovský potenciál. Bohužel nám pořád klesá počet cestujících a to především z toho důvodu, že na našem letišti nemohou přistát všechny typy letadel, protože máme krátkou a úzkou tu vzletovou a přistávací plochu a dokud ji nerozšíříme a neprodloužíme, tak tady všechny typy letadel nebudou moc přistávat, nebudou moc tady přistávat ani velkokapacitní letadla a tudíž naše letiště nebude v budoucnosti konkurenceschopné. Cílem akčního plánu je co nejlépe zacílit vládní podporu v postižených regionech a na základě konkrétních opatření zastavit jejich zaostávání a nastartovat růst. Program má pojistky proti zneužití. Peníze se budou rozdělovat přímo z Prahy. Navíc řada opatření nebude mít finanční charakter. Několik souběžně probíhajících či připravovaných projektů v Chebu pomůže jak chodcům, tak řidičům. Dlouhé roky zanedbané chodníky kolem nákupního centra na Skalce se konečně začaly opravovat. Tak na sídlišti Skalka byl naprosto tragický stav chodníků poblíž nákupního střediska, kde jsme se rozhodli tam vlastně investovat a tyhle ty chodníky zrenovovat. Dosloužilý povrch, který je různorodého materiálu, beton, živice, kámen, bude nově složený ze zámkové betonové dlažby. Stavba vyjde na 3,6 milionu korun a hotovo by mělo být zhruba do konce prázdnin. Oprav za 200 až 300 tisíc korun se dočká i povrch v centru města. Poté, co jsme i díky výhradám opozice se rozhodli odložit rekonstrukci Kamenné ulice, tak se uvolnila možnost přesměrovat vlastně naše iniciativu do ulice Jakubské, kde je výrazně propadlá dlažba a jsou tam velké problémy s podložím, zvláště, že tam projíždějí třeba popelářské vozy, takže tam dojde k vyrovnání povrchu v příštích týdnech a stejně tak vlastně se mohou Chebané těšit na to, že se zrekonstruuje čtvrté rameno kruhového objezdu u Teska, kde zatím probíhá vlastně provizorní provoz a v blízké budoucnosti během několika týdnů tam dojde k obnovení celého povrchu. Stavba za 2,1 milionu korun obsahuje kromě výměny povrchu vozovky i změnu svislého dopravního značení pro komunikaci v běžném provozu. Další veřejná zakázka je oprava krytu vozovky v ulici Obrněné brigády v Chebu od křižovatky s ulicí 26. dubna po ulici Hradební, včetně křižovatky s ulicí Hradební a napojení Divadelního náměstí. Akce vyjde město na 2,3 milionu korun.
Nové centrální dětské hřiště na sokolovském sídlišti Vítězná bylo otevřeno v pátek 14. července dopoledne. Po přestřižení pásky vběhly netrpělivé děti na atrakce, které město vyšly na 4,6 milionů korun. My jsme o tomto hřišťátku začali mluvit hned, jakmile se dalo dohromady nové zastupitelstvo města. A já musím dodatečně poděkovat nejenom kolegům ve vedení a v radě města, ale také všem zastupitelům, protože ta myšlenka udělat tady centrální hřiště na druhém největším sídlišti v Sokolově, tak byla naprosto logická. Musím říct, že jsme všichni táhli za jeden pro vás. Odborníci, kteří se podíleli na přípravách, oceňují profesionální přístup města. Město zvolilo správnou variantu, jak udělat hřiště, podle mého názoru. Já to dělám 25 let. To znamená, že si našli odpovědného projektanta, který udělal velice dobrý projekt. Pak se to soutěžilo a pak si stáli za tím, že chtějí opravdu kvalitu. Hlídali si to a dodali přesně to, co si představovali, a to hřiště v tomhletom okamžiku je multifunkční, vysoce kvalitní a bude tady velice dlouho. K radosti všech, bych řekla. Hřiště je rozdělené na dvě části, pro malé děti a pak ty větší. Tohle je část pro větší děti, kde už jsou motoricky a fyzicky a psychicky dostatečně vyvinutý na to, aby dokázali tyhle ty herní prvky použít. Jsou pro ně výzvou. Najdou tady šplhací možnosti různého druhu, prolejzací tunel, síťový skluzavku velkou, hrazdu, požární tyč, místo na odpočinek, jakoby ve větvích stromů. V Sokolově poprvé na dětském hřišti použili i technologii 3D modelace povrchu s použitím umělého kaučuku. Je to vysoce kvalitní hmota, která nemá žádný jakoby vedlejší třeba nežádoucí účinky, je to zdravotně atestovaný povrch, je vodopropustný, což je obrovská výhoda, že se nikde nemůžou tvořit loužičky nebo louže po dešti a podobně. A časem říkám, se ukážou ty výhody v tom, že se nemusí vždycky přijít s hrabičkama uhrabat písek nebo štěrk, děti jsou čistý a když je tady i vodní prvek, jako třeba ta verlipka, tak děti budou se moci na tom vyhřívat, na tom povrchu. Město si chce stav hřiště i jeho fungování pohlídat, aby sloužilo v co nejlepším stavu. Bezpečnostní prvky tady jsou tři. Ten první prvek je, že hřišťátko má svého správce, to znamená, že on vždycky ráno v 9 hodin hřiště odevře a zase v 19 hodin večer zamkne. Tím druhým bezpečnostním prvkem je, že hřiště je pod kamerovým systémem. My tady na věžovém domě máme už dlouho umístěnou kamerový bod, který to bude zabírat. To znamená, že i městská policie bude mít přehled, co se na hřišťátku děje. Tím třetím a podle vedení nejdůležitějším bodem jsou občané sídliště. Aby pomohli ochránit hřiště před vandaly a informovali správce o závadách na zařízení nebo jeho ničení. Tak, aby hřiště Modrá velryba mohlo sloužit dětem i jejich rodičům. Letošní jarmark na hradě Seeberg, spojený s lidovou slavností ve stylu císaře pána, se uskuteční v sobotu 22. července. Pořadatelé jsou připraveni i na mokrou variantu a na hrad bude opět jezdit kyvadlová doprava. V tom stylu, jak se dělaly slavnosti před 100 lety, létě, císař František Josef se narodil v srpnu, takže se většinou už od července do srpna různé spolky snažili předhánět v tom, kdo udělá lepší slavnost. Budou tady ostrostřelci, budeme tady mít hasiče, tentokrát tedy dokonce i s historickou parní stříkačkou budou předvádět, jak se s takovýmhle přístrojem pracovalo. Budeme tady mít mužský pěvecký sbor, což je těleso, které právě je velmi typické pro období přelomu 19. a 20. století ženských nebo smíšených sborů tolik nebývalo. Budeme tady mít uniformovanou dechovku a samozřejmě tady budeme mít velký pivní stan. Na to jsme tenhle rok sadili, nestavíme velké pódium, stavíme stan, aby právě v případě, že sprchne, protože na to máme štěstí, že vždycky kolem jedné hodiny tady sprchne na Seeberku. S hasičskou stříkačkou tady bude dokonce i hasičská polní kuchyně, což je vlastně také velmi tradiční záležitost z doby první světové války, že už známe velmi dobrý forichtung na vaření v poli, tak lidé budou moc ochutnat tady přímo na hradě jídlo z polní kuchyně. Od 10 do 18 hodin bude probíhat bohatý trh tradičních výrobků a řemesel s ukázkami hrnčířství, kovářství nebo kolářství. Pro děti budou připraveny rukodělné dílny a zahraje bloudkové divadlo. Od 18 hodin začne 3hodinový koncert Kdo má čas band. V něm se představí jazzový kvintet a františkolázeňský humbuk. Vstupné činí 120 korun, pro děti zdarma.
Bez poplatku bude i autobusová doprava z Františkových lázní. Od parkoviště na Séberku bude jezdit koňský povoz. Složitá situace s parkováním v historickém centru města se vyrovná problémům na panelových sídlištích. Město Cheb se proto snaží vytipovat oblasti, kde by jednoduchými úpravami mohlo zpřístupnit odstavné plochy. A také najít problémová místa, která potřebují upravit. Jedním z nich je například vnitroblok pod Svobodnou chebskou školou s výjezdem do ulice Křížovnická. Tady vedle nás je zítka, cihlová zeď, která tady nikdy nebyla, nemá žádné historické opodstatnění. Je tady nálet stromů, které jsou taky byteční. To znamená, že tady pokud se zpevní plocha, upraví se plocha, bude to bezpečnější pro obyvatele. Samozřejmě bude tady i mnohem méně nepořádku, tak jak tomu je doteďka doposavat. No a určitě se tady zvětší počet míst ke stání nebo odstavení vozidel obyvatel, které v této lokalitě žijí. Další místo se nabízí podle města ve vnitrobloku v Provaznické ulici za náměstím nebo na dvoře za základní uměleckou školou. Tam by se také mohlo udělat, revitalizovat prostředí, udělat velké odstavné plochy, dokonce i parkoviště, protože tam je stará nevyužívaná kotelna a z toho by se dalo udělat parkoviště. Z hlediska stavebního zákona je vybudování parkovacích ploch mnohem složitější. Déle trvá zpracování a vyjde podstatně dráž než odstavná plocha. Dalším místem je například dlouho připravovaný projekt vnitrobloku Dlouhá Hradební. To je zpracováno, už se na to mělo pracovat, takže mám pocit, že už je i stavební povolení. Dalším místem, které by mělo doznat úprav, je dvorek u takzvané myšárny, kam chodí děti ze základní umělecké školy. Jsou tam smrky, je tam ne zrovna vzhledné prostředí pro umístění kontejnerů na odpadky. No a všechno tohle, když se skloubí dohromady třeba v zimních měsících, kdy rodiče vodí do školy děti za tmy a zase vyzvedávají třeba z kroužků za tmy, tak si myslím, že i tohle z hlediska bezpečnosti, kde tam může být cokoliv a tam můžou být vykonávány potřeby nejen pejsků, domácích mazlíčků, ale samozřejmě i dalších. Takže tohle, pokud se zkulturní, tak už to nikoho takhle lákat nebude. V centru města byla nedávno dokončená oprava ulice Jateční, kde došlo k výměně povrchu vozovky i předláždění chodníků. Aby ani děti nepřišly zkrátka, rozhodl se letos Karlovarský kraj uspořádat poprvé při Mezinárodním filmovém festivalu také vlastní akci nazvanou Roztančený festival. Zábavné odpoledne plné her, soutěží, hudebních i tanečních vystoupení přilákalo stovky dětí i jejich rodičů. Dříve se vždy pořádal festivalový večer, který byl pouze pro pozvané. My jsme se rozhodli, že všichni občané Karlovarského kraje i návštěvníci Mezinárodního filmového festivalu mají být součástí, proto dnes Roztančený festival je úplně pro všechny a já věřím, že se tady všichni budeme dneska bavit a že řádně ten festival roztančíme. Tancování na písničky kapely Pískomil se vrací, airbrush tetování, jízdu na segvejích nebo malování na obličej. To vše si mohli děti vyzkoušet v areálu Meandru Ohře v Karlových Varech. Ty nejodvážnější se pak mohli pokusit zkrotit i elektrického býka. Pro děti je tady úplně všechno. Děti si tady můžou zaskákat, můžou si zatancovat, můžou si nechat na obličeji namalovat karikaturu, můžou se tady najíst, napít, prostě vyblbnout. Atmosféra zatím parádní, když je teda pěkný horko. Myslím si, že až budou hrát kapely, že přijde víc lidí, víc dětí, ale i tak je tady pěkná účast. Na Roztančený festival byl pro všechny vstup zdarma. I když program cílil především na děti, pobavili se i dospělí návštěvníci. Ať už to bylo při tancování s oblíbenými tanečníky Honzou Onderem a Veronikou Lálovou, nebo při Pomáda show s Romanem Vojtkem. Letos je to začátek, my si tady zmapujeme, co by se ještě mělo vylepšit, co by se mohlo, protože je pravda, že jsme to dělali hodně narychlo a příští rok to bude i o trochu větší a daleko více informovanější, takže možná, ať to je naším cílem, aby to nebylo jenom pro lidi z Karlových Varů, ale aby přijeli z celého kraje. Festival pokračoval v rozverném duchu až do večerních hodin a cestu si na něj našel i ředitel Karlovarského filmového festivalu Jiří Bartoška.